Milé sestry, milí bratři, všichni vás tady vítám, zdravím vás všechny, přeji vám hezkou sobotu. Zeptám se na úvod, jste odpočatí? Nebo unavení? Já teda jsem taky dost unavený. A ještě k tomu jsem si vybral úplně ten nejblbější termín pro kázání, že jo? Těsně před odjezdem na tábor, takže moc času nebylo, že jo? Za to mě žena, jak se duší den, pochválila, ale ona to samozřejmě říká, protože má u mě strach. Ještě se nezapomněla samozřejmě ujistit, jestli nebudu mít kázání na téma nějakých uprchlíků a politice, a tak to jsem pustil, že nebudu mít. Tak to se oddechlo. Dnešní kázání je spíš motivační kázání, především pro mě samotného, a snad mě něco naleznete i vy. V sobotní škole se bavíme o apoštolu Pavlovi. Jedem na tábor, který se ponese vlastně v duchu cesty apoštola Pavla. No a já, aby toho nebylo málo, tak taky ještě něco přidám od apoštola Pavla. Jak si představujete apoštola Pavla? Kdyby Pavel bratrovi drobnému nefunguje sluchátko, jak mu to dovolí? To nefunguje ani? Krčí to. Aha. To je možná. Takový pousatej apoštol Pavel, šikovnej. Pořád to nejde? Jede? Krčí to. Poznal? To slyšíme sem. Tak já zkusím mluvit víc na hlas, ano? Jak si teda představujete toho apoštola Pavla? Jako bratra drobnýho. Jako bratra drobnýho, aha. Jako toho, který když se o něčem přesvědčil, tak zatím šel jen půl. Jo. Dokázali byste si představit i apoštola Pavla, jako že byste ho mohli třeba potkat dnes, na hokejovém zápase třeba Kanada versus Česko, seděl by třeba vedle Jágra, který by to sledoval. Spíš na aeroplánu. No, a nebo dokázali byste si představit apoštola Pavla, teď jo, elastiánský, jak běhá a trénuje na pražský maraton s čelovkou na čele? Asi moc ne, že jo? Spíš na konferenci podnikatelů. Asi moc ne. Moc si ho takhle nepředstavujeme, ale možná tady tahle představa nebude až tak úplně mimo mísu. Jak se říká. O samotném Pavlovi se toho nejvíc dozvídáme z jeho listů. A ty jsou ku podivu velmi často prostoupeny sportovními obrazy. Vlastně sport zmíněn jen v Pavlových listech. A dokonce se pomocí sportu dá zhruba rozlišit, které listy jsou takzvaně přímo psal Pavel a které jsou Pavlovi jenom připisovány. To znamená, že ten sport z nějakého důvodu měl nějakou důležitost. Apoštol Pavel, pokud nebyl sportovní fanda, tak ho sport alespoň minimálně zaujal na to, aby si o něm něco zjistil. Zdá se, že Pavel byl skutečně velmi pestrou osobností. Zná tehdejší sportovní terminologii. Ví, že výherce vestminských her, krom tučné odměny ve stříbře, dostane také petrželový věnec a korunku z divokého celého. Velmi pomíjivé symboly. Pro upřesnění vestminské hry jsou vlastně obdobou olympijských her, starověkých olympijských her, akorát vestminské hry se konaly poblíž Korintu vlastně. Isthmínské,
Zdá se tedy, že apoštol Pavel, ačkoliv o sobě sám říká, že je farizej, rozhodně není nějak úzkoprse přemýšlející člověk a už vůbec ne nějaký náboženský zaslepenec. Pavel se nebojí poznávat nové věci. A to tehdejší sportovci nebyli žádní nějací idealističní sokolíci nebo fandové do zdravého životního stylu. Nebo nějací nadšení amatéři. Dnešní terminologii bychom je nazvali, že to byli profesionálové. V některých ohledech i profesionální babiči. Tvrdě dřeli, aby si získanou vypsanou cenu, aby získali vypsanou cenu, anebo zvýšili svůj prestiž, slávu a měli nakonec také možná zajištěný život. Dá se říci, že to byli profesionálové, kteří se sportem živili. Pavel se nad tím nepohoršil. Nevím, co by, jak by se mu líbily dnešní mnohamilionové přestupní části některých fotbalistů. Ale určitě i tehdejší doba měla své Bolty, Ronaldy, Jágry. Pavel se nad tím nepohoršuje a naopak klidně použije příklad ze sportovně vlastně zábavního průmyslu. Ale kdyby je zábavný, tehdejší sport nebyl jen neutrální zábav. Vždyť to byl Poseidon, kdo si vytíral vítěze mistrovských her. Nebo v Olympii Zeus, kdo propůjčoval vítězi svůj věnec a požehnání. Sport byl prostě nedělitelnou součástí pohanského helénského světa. Sport byl natolik příznačný pro tuto kulturu, že vystavění stadion je jmenováno v apokryfní první knize Makabejské. Hned jako první důvod židovské spory proti helénistickým seleukovcům. Židé se proti něčemu takovému bouří. A žid farizeus Pavel klidně tento v podstatě pohanský obraz použil. Myslím, že nejvíc tento Pavlův přístup vysvětlí jeho vlastní slovo. Najdete to ostatně také v 1. Korinským v 9. kapitole, ale bude to trochu ta předcházející část, než co jsme slyšeli úplně na začátku. Je to 9. kapitola, 19. až 22. verš. Já si to dovolím přečíst tady, já to tady mám uloženo. Jsem svoboden od všech, ale učinil jsem se otrokem všech, abych mnohé získal. Židům jsem byl Židem, abych získal Židy. Těm, kteří jsou pod zákonem, byl jsem pod zákonem, abych získal ty, kteří jsou pod zákonem. I když sám pod zákonem nejsem. Těm, kteří jsou bez zákona, byl jsem bez zákona, abych získal ty, kteří jsou bez zákona, i když před Bohem nejsem bez zákona, neboť mým zákonem je Kristus. Těm, kdo jsou slabí, stal jsem se slabý, abych získal slabé. Všem jsem se stal vším, abych získal alespoň některé. Pavel je svobodný. Tak svobodný, že ho nepohoršuje svět pohanů ani jinověrců. Ale zároveň ho ani neláká. Pro Pavla není nikdo nebo nic tak špatné, aby se k tomu mohl sklonit. A zároveň nikdo ani nic tak lákavé, aby kvůli tomu zapomněl, o co mu jde. Tenhle stav vlastně východní mystici nazývají prvním stupněm nirvány. V čem tkví tahle Pavlova svoboda, kterou mu přiznám se závidím? A ano, víme to samozřejmě, řeknete možná, a je to přece v Kristu. Ale i my věříme v Krista.
ale přesto se pohoršujeme v rámci církve, sboru, rodiny, našeho okolí nad spoustou možná nepodstatných věcí. A naopak ty důležité nám možná unikají mezi prsty a nějak sám nechce se na nimi zabývat. Pavel se neuzavírá dovnitř, ale naopak vystupuje ven až tak daleko, že rozeznává, že je čas udělat zásadní průlom vlastní judaismu a být ven až k nečistým pohanům. Pavel se nebojí dívat se kolem sebe a o tom, co vidí, přemýšlet. Nejen povrchně posoudit, odsoudit, ale promýšlet do hloubky a je ochoten to dobré i z toho pohanského světa přijmout a vzít jako podnět. A to je zřejmě důvod, proč Pavel používá příklady ze sportu. Ale mohlo to skončit úplně jinak. Připojíme si na chvíli tu představu Pavla jako nadšeného sportovce. Ale potom by třeba v historických análech pro nás zůstala o jistém Pavlovi Starzu jediná zmínka. A to, když konečně vyhrál při istmínských hrách závod běhu a byl korunován posvěcením divokým celé. A to by bylo všechno. Proč to ani neskončilo? Proč zde máme několik dopisů? A v podstatě můžeme děkovat Pavlovi za to, že my jsme mohli poznat Krista. Pavlovým středobodem je Mesiáš, smrtvýstavý Ježíš Kristus. Ale je to ještě něco víc než to. Pavel má jasný cíl. Přečteme si jeho slovo. Je to ten verš. Všem jsem se stal vším, abych získal aspoň některé. Všecko to dělám pro evangelium, abych na něm měl podíl. A potom následuje ten sportovní příměr. Nevíte snad, že ti, kteří běží na závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu. Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník se podrobuje všestranné kázni. Oni to postupují pro pomíjitelný věnec, my však pro věnec nepomíjitelný. Já tedy běžím ne jako bez cíle. Bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna. Ranami nutím své tělo ke kázni, abych snad, když kážu jiný, sám neselhal. Já si dokonce ani nemyslím, že by Pavel byl kdo ví jakým sportovním fanouškem. Ale tahle schopnost sportovců se soustředit na cíl a tomu podřídit veškerý trénink se Pavlovi zřejmě velmi líbil. Vždyť když vlastně kvůli něčemu nepodstatnému jsme schopni si vytvořit rozsáhlý tréninkový plán a jsme ochotni tomu věnovat spoustu času, a v podstatě ani nemusí jít o sport, může jít o jakoukoliv jinou dovednost, pro kterou jsme ochotni vynaložit pravidelný úsilí čas. Pavel říká, když pro tak pomíjivé věci jsme schopni vynaložit tolik úsilí, potom pro ty nepomíjitelné věci to musí být pro nás plná brnkačka. Je to tak? Opravdu je pro nás snadné vložit i do té duchovní oblasti řád a trénink? Jsme ochotní do toho investovat čas? Pokud nevíme proč, tak by to byla jen nějaká forma, která by nás velmi rychle omrzela a zapomněli bychom na ní, anebo bychom z ní vyšli obtěžkání různými břemeny, různých zákazů, příkazů
a nakonec bychom možná byli nesnesitelnými. Pavel ale říká, že ví, proč to postupuje. Pavel má jasný smysl života, Pavel má cíl. Máte životní cíl? Něco, čeho chcete dosáhnout? Promiňte, možná je to jen taková pitomá otázka v tomhle věku, za což se omlouvám. Dopředu jsem vás na to upozorňoval, že je to kázání především pro mě. No, prostě uvědomujete si, že se už asi nestanete tou zářivou hvězdou, kterou jste kdysi chtěl být. A vlastně už ani nevěříte, že máte sílu na nějakou závažnější změnu. Ne, že by byla potřeba, ale prostě si nejste jistí, jestli váš život má nějaký přínos. Tomu se říká krize středního věku, ne? Přijde to? Jistě. To rád slyším, to říká doktor. Pavel má jasný cíl. Chce mít podíl na evangeliu a chce k němu přivést alespoň některé. Je to ohromný cíl, kterému vlastně byl schopen obětovat úplně všechno. Dokonce říká, že ani nemůže jinak. Ten cíl mu dává schopnost rozeznat, co je s ohledem na tento cíl důležité a co je nepodstatné. Až to zní možná paradoxně, ten cíl ho osvobozuje. Má náš život nějaký cíl? Náš cíl může být mnohem, mnohem prostší, než měl apoštol Pavel. Teď apoštol Pavel byl jenom jeden. Ale má náš život nějaký přínos pro druhé? Byť jen pro jednoho jediného člověka. A nemusí to být možná ani člověk, může to být naše okolí, příroda. Bůh povolává člověka k různým úkolům. Možná jste si všimli mého malého posunu, když jsem začal mluvit o cíli, který si stanovíme, a to, že to, čeho chcete dosáhnout, by mělo mít nějaký přínos pro okolí, pro někoho druhého, pro lidi, pro Boha. Proč nejen pro mě? Opravdu na tady tuto otázku nikdo neodpovídá. Dokonce ani Ježíš, ale v odpovědi nebo v tom důrazu kladení, že se máme zaměřit ne na sebe, ale na okolí, se shoduje Ježíš se všemi, s většinou ostatních náboženství. Že nemáme se soustředit jenom na sebe, ale na své okolí. Náš život má mít smysl i pro druhé. Pak, když myslíš jen na sebe a cíle, které si stanovuješ, jsou prospěšné jen pro tebe, nikdy nepoznáš pokoj, nikdy nepoznáš svobodu, o které mluví Pavel už zde na zemi. On nemluví o svobodě a pokoji, kterou budeme mít možná jednou někde v nebi, v Božím království, ale o svobodě ducha a mysli už zde na zemi. O pokoji, který nás prostupuje. Takže jaký máme cíl? Jak běžíme? Máme vůbec nějaký cíl? Neběžíme jenom tak? Zkuste si představit ten svůj vlastní běh, jak by vypadalo třeba na stadionu. Na začátku jsem vystartoval jako střela, běžel jsem. Potom jsem tak trochu ztratil, ale uviděl jsem někde někoho, tak jsem se přidal a zase jsem běžel. Po nějaké době mě připadalo, že se nějak ženu, tak jsem trochu vypustil. Vypustím, tady se zastavím, zkontroluji lajny, jestli jsou v pořádku. Potom jsem zase viděl někoho, jak běží, tak jsem se zase přidal a zase jsem běžel. Po nějaké době běžím, a už vlastně nevím, proč běžím. No, ale běží ostatní, tak běžím taky.
No a potom jsem si řekl, no co, stejně nebudu první, tak se nebudu hnát. A kde je vlastně cíl? Nebude stačit, když se tak budeme tak procházet. Přál bych si, abychom si byli vědomi svých cílů. A aby se tyto cíle prolínaly s Božím záměrem s námi. A potom věřím, že pro nás ani ten potřebný trénink a vynaložené úsilí nebudou velkým problémem. Možná dokonce jako Pavel nakonec řekneme, že nemůžeme jinak. Že prostě musíme. Na závěr si dovolím přečíst modlitbu jednoho kazatele. Naše vína tak často pohodlný a sádelnatý, Pane. Prosíme, nedej jí usínat na tvých vavřínech, ale prohánij nás, trénuj nás k vytrvalosti, obětavosti a nasazení za tvé věci v tomto světě. Dej nám svého ducha. Dej nám chytit druhý dech.